Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Evil Within 2, máme tady 8. epizodu, opravdu díky za vaši skvělou podporu těch předchozích, no a dneska se dostaneme do radnice, což bude po delší době konečně nějaká část hry, která je striktně lineární, takže tam bude to, co byste u lineární části čekali, pěkně intenzivní akce a dobře vybudovaná atmosféra, kulisy a všechno tohle. Tohle bude dobrý. Každopádně ne, že by mi vadili v Evil Within 2 ty lootovací pasáže. Ne, že by mi Evil Within 2 vadily ty lootovací pasáže a ty otevřenější části, já miluju lootování. To pravděpodobně víte, že jsem neskutečná loot děvka. Hej, když se bavíme o lootu. Díky, slečno. Kurva, já jsem nebyl vlastně otočit maty. A to jedno, já se k tomu dostanu, ne, že bych potřeboval upgrade, když jsem vyhrál tu střelnici, jak jsem teďko krásně nabůstěný a nebudu s tím mít problém. Každopádně, není to tak, že bych neměl rád ty otevřené oblasti, ale pro Evil Within se prostě tolik nehodí, jo. Co tady máme hezkýho? Residence point? Ne, moment, to nepotřebuji vyloženě slyšet, k tomu se hnedka dostaneme. Ale... Jako já mám rád lootování, když ten loot má smysl a tady rozhodně má smysl, protože jste nadšený z každého dalšího náboje, který najdete, protože víte, že s tím budete moct rozplyznout něčí hlavu a budete to potřebovat. A upgradey tady jsou taky pěkně šťavnatý a všechno tohle, takže proč sakra ne, ale proto Evil Within se to nehodí, hej, zabíjí to potom tu atmosféru a to tempo a... Tak no. Každopádně, tohleto bude krásná lineární epizodka. Jdeme se podívat, o čem se tady bavili, hoši. Nebo taky ne. Shit. What the fuck is that? Yeah. Vítejte v 5. epizodě. V 5. kapitole spíše. Lying in wait. Oho, takže tamhle má čočku. A gigantický hnáty. Skvělý. Já si nejsem jistý, jestli možná jsem omylem nainstaloval Bloodborne s jinačíma texturama. Protože to tak začíná vypadat, zasraný Cthulhu monstrum. Tak, co je tady? Takže jeden starý obyvatel toho Unionu si to vychvaluje, jak je tady vždycky ta správná teplota, každý den je úplně perfektní, nikdy ne moc vedro, nikdy ne moc zima, skoro jako kdyby ta teplota byla kontrolovaná, že jo? Jak to tady voní jarem? Koho to zajímá, ok, mně teďko nepřijde tady úplně tak ideální, ale já to vidím z jináčí perspektivy, já to vidím z perspektivy člověka, který jsem dorazil, až když sračky spadly do větráku, což je moje oblíbené slovní spojení, moje oblíbená hláška. V hororových hrách. Tak, moment, já tady chci všechno prolíst, protože někde tady je ještě další loot, já to prostě vím. Ale cítím. Ale do prdele, kde je? Počka, moment, není to přímo tady. Dobré, dobré, zůstaň tady, nádore, zůstaň tady a nic mi nedělej, díkec. A šli jsme tady letou cestou? Já nevím, jestli to tady bude někde v křáčí, to by bylo retardovaný, ale tady je ještě jedno parkoviště, myslím. A jo, je tady ještě kousek parkoviště. To je přesně to, co hledám, protože... Medical pouch, super. Tady je totiž jeden frajer, který se odstřelil. No, teda asi se neodstřelil, někdo ho odstřelil. Kde je kurva? A jseš. Zdravíčko. Excelentní. Takže můžeme mít ty, můžeme mít 4 injekce. A jestli najdeme ještě jeden, tak jich dokonce budeme moct mít 6. Což je dokonce, jako na tuhle obtížnost myslím, že to je víc než kolik jako nutně potřebujete. To byste museli hrát fakt jako šílený kokot, abyste opravdu potřebovali tolik těch injekcí v jednu chvíli, ale je mi jasný, co budete říkat. Že to je přesně pro mě, protože jsem slabý kokot, ale ne. Dneska bude perfektní muška. A kde je vstup? No tady určitě ne. Ne, nepřibližuj se k tomu Sebastiáne, nevíš, co ti to udělá. Tak, jdeme dovnitř. Hahaha. Tady to bude vtipný.
Yeah, just you wait, asshole. Cápek, který vzal Lily. Tohle mě musel to vyfotit před tím skladem, čekám na tebe, takže mě očekává. Samozřejmě, že mě očekává. No paráda. Cestu máme volnou, to je od něj hezký. Tohle je přesně ten důvod, proč pálili ty těla. Protože ty těla se složejí dohromady a tahle kurva dostane nový. Oh, bomba, bomba, fakt super. Tak jo, všechno do palice. Tady je docela jednoduchý, věřte tomu nebo ne, ale je docela jednoduchý u téhle čupky trefit hlavu. Nevím, čím to bude, možná tím, že jich má kurva tolik. Tak, to je on čo, pořádně popálit. Ježiši, to jsem úplně nechtěl. Aha, ok, to bylo ještě zpomalení. Jo, ona se do toho chytla, nevím, jsme se do toho chytli oba. Jen pojď ty čupko, seru na to, beru ještě broku. No tak, to snad není pravda. Dělej. Kolik to ještě může vydržet ta svině? Okej, odstřelovačka. Ale tohle, ta sednula. Tohle to jí musí totálně rozjebat. O! To nebyla úplně ideální kamera, ale co to kurva bylo? Úplně ideální souboj, ta svině se mě ani nedotkla. Ani cirkulárku, ani jinačí části jejího nucného těla, takže to je dobrý, to říkám výhra. Ok, máme dost nábojů do broky. Máme více jak jeden zásobník do pistole furt. Kolik je za ní to? Juiceu? 5000, to není špatný. Jako bylo to dost munice, ale... Ono, jo, tady bychom se před ní mohli jakože zavřít, ale... to nepotřebujete. Tadyhle jsou další špagáty, jde to vůbec defusnout, kurva? Ne, to jsou prostě, to je ten foťák, který je to připravený, aby vám to hodilo nějaký to zpomaleníčko pro ní, abyste ji pak mohli ustřílet, anebo pokud jste kokot, tak se do toho chytnete, máte smolík, to podívejte se ale tady těch beden, no tohle to bude skvělý, teď tu bude takovýho lootu, protože normálně, kdybyste neměli munici, tak tady jako vlastně, tady toho je tolik, že ji prakticky můžete zabít jenom s pomocí toho, co tu najdete. Protože tady toho je fakt hodně. Ah, výborně. To je čtvrtá. Další náboje do pistole, součástky. Aha, ještě. Něco do broky, nějaký šipky. Máme všechno. Ty, ona to má fakt zaražený takhle v palici. To je zajímavý umístění. Tady už nic. Ale neroztřelil jsem tuhle skvrnu. Jsem si docela jistý tím, že jsem tu skvrnu rozstřelil, ale vypadá to, že to nikoho moc nesere. Tak, jdeme ještě napravo. Takže tady taky něco bude. Oh yeah, další bedny, špagáty. Jo, tohle to. Já vím, já jsem slíbil trošku lineárnější část, a co tady dělám? Pár minut po začátku epizody. Lootování. Hold, prostě jsem nepoučitelný. A tahle ta hra očividně taky. Tak, tady už nic dalšího. Co, snažím prolítnout to, co nejrychleji to jde. Ale vážně tady nemůžu nechat všechny ty náboje a součástky, že jo? To samozřejmě, to doufám chápete, protože... To bychom potom neměli všechny ty cool upgradey, to by byla velká škoda. I když my je vlastně stejně nebudeme mít, ono myslím, že to tady funguje stejně jako u jedničky, že... Jako když vážně chcete ty nejlepší věci, tak buď na ně musíte kurevsky šetřit a tím pádem jakoby... přijít o některý jinačí, třeba i zásadní upgradey. A nebo to musíte hrát na tu nejtěžší obtížnost, kde je víc enemáků, ale zároveň je za všechno víc brain juice, nebo víc příležitostí, jak získat brain juice, tím, že je tam víc těch hnusných zmrdů. O, no tak tohle to je prostě paráda, počkat. To nebudu likvidovat sekerkou.
když je tady tahle ta možnost rychlo lootu. To by mělo být, ty bedny by měly být nahromadě vždycky, s tím, že máte možnost je takhle odpálit. Ty se to hnedka to, to by to hnedka šlo mnohem rychlejc. Tady nic. Ještě jedno léčení, já už nepotřebuju. Aha, samozřejmě. Autobusová zastávka, teda, kurva, co do mailu, autobus, ve kterým je... Ve kterým jsou tady náboje, do bouchačky, jen tak. Na sedadle, to je pravděpodobně školní bus v Americe. Tak. Tady by přesně měl být barel. A ono s tou sekerou, koukám, padne docela dost rychle. Ještě něco? Ne. Ej! Jo, počkat, co to aktivovalo? Ale to je v pohodě. To si vezmu. Jo, a to mám plno, když to je plno. Tak tady je to debilně udělaný, že to musíte vystřelit. Protože jinak nemůžete prostě sebrat další, když máte už jako plno. Ale... Hej, to není problém, mrdnete to tady na stěnu. Seberete si tady free munici a můžete normálně jít dál bez toho, aby vás to odpálilo, čili... Je to rychlovka. To jak dlouho kurva trvá, než se dostanu dovnitř? To tady trvá takhle dlouho schválně, jako abychom se sem nedostali dřív než... Wow. Kam jsem to vlezl kurva? Já sem nechcu. Proč jsem sem... Proč jsem sem do prdele lezl, já ještě neměl hotový lutování. Momentíček. Kde to do prdele jsem? A kurva. A kurva. Vážně, proč já jsem sem lezl? Sice ho tady rozstřelím jak nic. Ale tady bylo ještě dál. O, oh, jej, fat fuck. Dobře, není zase takovej fat fuck, ale něco extra na něm je. Vyposilovaný je to správný slovo určitě. Jo, já jsem tady vůbec nebyl, tohleto místo si absolutně nepamatuju, jsem ho předtím... Ho! Jsem musel přeskočit, no nic, o to zajímavější to je. Co tady bude pěknýho na konci? Aha. A tohleto jako nemůžu odsunout, ne, ačka, to poje odsunout, ale tudy má. Tak. Jo, tady bude nějaký zlatý grál. Tu bude určitě něco na rozšíření té kapacity munice. Tutově. Musí to tam být, jinak to je nedostatečná odměna pro mě. Kam to kurva? A nebo to bude do té radnice? Jo, to vypadá, že jsme v té radnici. No rozhodně. Do prdele. No tady máme rovnou i savex a... Ho, ale tam venku ještě to, tam ještě bylo něco, co jsem mohl polutit. Teď je otázka, jestli mám jít zpátky, anebo jestli se na to už mám vysrat. Už se mi tam fakt nechce, ale teda... No, nábojů máme furt hodně. Do snajperky jich máme málo, ale teďko jsme v budově, takže to nebudeme potřebovat. Teď udělám 3 náboje, protože to je velký rozdíl, ok? To bude přesně ta změna, kterou potřebuju. Tož, save slot 3, to je přesně moje. No, tak jako... Já to asi oželím, trošku toho lootu, mě to úplně... Co to? Who's there? It's okay. Harrison, right? I'm not one of them. Who are you? Don't worry. O'Neill sent me. I thought I was the only one left. I'm looking for the core. Where is she? Is she here? Second floor. The stable field emitter. Emitter? Forget about that. I'm here to find the core. You must turn on the emitter. It will stabilize the environment. Without it, Union will completely collapse. Then the core won't matter. Turn it on. It will affect his power. His power? You mean... Take this. Use it to turn on the emitter. No, vypadá to, že Lily teda tady asi nebude. Another team member down. Wish I could have gotten more info. Don't worry, Lily. I'm still gonna find you.
Vypadá to, že Lily tady nebude, nicméně je tady takzvaný Stable Field Emitter, s pomocí kterého, když to zapneme, tak by měl vytvořit stabilní pole a díky tomu se to trošku, to prostředí se stabilizuje, vzhledem k tomu, že momentálně je rozervaný a furt se rve na další a další části celé to město. A mělo by to i ovlivnit síly toho fotografa. Tak, rozšíření Unionu je momentálně, bylo zastavený na chvíli. Daylight situation. Jo. Takže to vypadá, že tadyhle už to začíná být problém, protože najednou začínají být obyvatelé paranoidní a násilní a za hlavně se jim děje se jim něco to z pamětí. Počkat, to si vezmu, díky. Tož, co má přichystanýho pro nás na radnici, když už tu jsme? Protože já se rozhodně nebudu vracet teďko. Foťáček, jistě. Tadyhle tudy mám půjdem. Tadyhle bychom normálně vlezli, kdybychom použili tu cestu. Myslím tu cestu samozřejmě to, která... Hnedka ten hlavní vchod, ale já jsem to oběhnul a vzal jsem to sklepem. A ono to taky fungovalo, no. Akorát teda nevím, jako kdyby ta čupka běžela za náma, tak bych nestihl vyrazit ty dveře, protože to trvalo kurva... A jasný. On už nás nepustí ven. No ale ještě něco vlevo bude. Pak jdeme tady, zatím tady padá. A, hledeme se, to je jako pozvánka od ní. Tady ještě něco musí být, nebo ne? Tak prej nic, no. A je. Další majstrštyk. No všem, ale tenhle je nádherný. Tady jak je to krásně, jak to je vidět na té stěně, ten stín, to jak je chycený ve vzduchu, jak letí, tamhle je to proražený, ta krev. Wow. Jako nebudu lhát, ale vypadá to docela dost cool. Když byste třeba, já nevím, ignorovali ten fakt, že u toho někdo prostě vždycky chcípne, tak je to docela pěkný. Tož, tady asi není vůbec nic. Žádnej loot pro taťku. To je zklamání. Ale aspoň to znamená, že tady nebudou problémy, když mi nechtějí dát munici, že jo? Toto jako samozřejmě znamená. Ne, všechno je v pohodě. Tak jo, kde je? Má být až ve druhém patře? Ah, schody, perfektní. Možná něco, jo, jasný. Pod schodama se vždycky něco schovává, to je klasický pravidlo. A tady asi jaký nic, když možná, no jasně, že jo. Tak, jdeme do druhého patra, tam už to bude určitě zajímavější, už jenom s tou výzdobou si tady začíná víc hrát. Okej, okay. Za závěsem, před závěsem. What's this about? Tak se na to podíváme. O, tady lej jako odrápal obličej. Ale má na sobě toto, pěkný šaty, růže tu jsou, chodba za ní. Tady je ta samá chodba. Tohle je otočený. No tady je celkem jasný, co budete muset udělat, že jo. Tady je jasný, co oni po vás budou chtít, vy to budete muset sestavit tak, jak to je na té fotce a znova to blazknout. Co je tohle, to zaklínač DLC? Ještě ty růže sebou aký hodit. Takže, tadyhle prosím, počkat, takhle. Teď to jenom pěkně zaostřit, o, old school foťák. Pěkný. A to by mohlo fungovat. Oho, yeah. A jdeme na prohlídku. Zase dlouhý chodby, spoustu obrazů po stranách. Co to tu máme? Appreciate the art. Appreciate the art. Fine, as long as it gets me closer to you.
I'll play your game. Tak máme si užít trošku jeho umění zadarmo, tady máme prohlídku, jak se na to podíváme, jaký exempláře tu má exponáty. Co to je toto? Who comes up with this stuff? Aha, odpálená hlava, růže, maska, buket, jasný, jak jinak. Tady máme Innocent Gift. Celkem pěkný. Dále tu nesmí chybět. Afterglow. Afterglow. Jsem nějaký minul ještě, že by byly jenom tři, takže to je všechno prázdný. A tady je ještě jeden vpravo. Story. Ohohoho, tohle je nádherný obličej. Jej, ty vole. Tohle by měl být jeden cinemáků, protože jinak jako, jinak jste automaticky zklamaný, kdybyste tohle neviděli. Byly tady předtím ty dveře? Jo, ok. No, tak už jsem si užil to umění, ještě někdy se objevilo další, nebo může mít? Není to teďko delší trošku tacho? Ah, heleme se. Finální se nám tu objevil. To vypadá na Lily. This guy's playing with me. Kdo pak klepe? Moment, na druhé straně je brokovnice. Bych si to docela rozmyslel s tím. Počkej, tak co je kurva? Ah, takže mám jít dovnitř. Spousta krve, ha. To je v klidu, mě tadyhle to neděsí. Já mám 60% šanci na kritikál. OK, a teď za mnou budou dveře. 3, 2, 1. Tak ne, no, budou. Pane umělec, já bych potřeboval dveře. Já jinak nevím, kam mám do prdele jít teďko. Je hezký, že tady na mě mluví někde ze stěny, ale... Ah, o tomhle tom tady mluvím. Oje, další manekýni. Ještě tady v těchto těch šatech, no to je paráda. Tak, já si tady jenom vezmu... Tohle z toho, jen tak. Vida, zápisníčky tady budou. To se na to podíváme. To je ten, kterýho jsme viděli, jo, to je ten, co padá, že jo. Jo. Byl to další Frozen display. Ubohej parchant. Another one. But what's he after? Co to bylo, kurva? Já nikdy nevím, jestli něco slyším, nebo ne. Já jsem tak nahluchlej kokot. Ale to tady předtím nebylo. Takže jsem určitě něco slyšel. Dveře za závěsem, ha? Tam to bude pokračovat, ale chci se jenom podívat, jestli... Náhodou i po stranách něco. Ale ne, počkat, tady máme fotografa. To je kokot. Dobře, semhle nejdeme, tak přece jenom to do prdele, to je creepy. To je z ty ksichty s těma očima. To se mi prostě nezamlouvá. Aha. Tyhle dveře jsou zavřený, musíme jít hlouběji do pekla, chápu. Rozmrdaný stěny. To je ten náhrdelník, to jsou ty růže. A to je její skurvená hlava.
Do prdele, tohle to eskalovalo rychle. Tady to jde od 10 k 5 k posrání, opravdu rychle. Počka, kam my potřebujeme? Za závěs, určitě za závěs. Pryč odsud, hej. Co tady máme ještě? Psáno to rukou. Na opravdu pěkný kartě. Příliš krásná na to, aby opustila ulice. No, příliš krásný, aby opustila ulice, musel jsem je tady vystavit. Přál bych si, abych mohl za tohle stop bay, aby mi za tohle byl připsán kredit, ale je pěkný vědět, že tady jsou další umělci spolu se mnou. Tady jedna ta samá fotka furt dokola. Tyjo, není to ten Leatherface? Vypadá trochu jak Leatherface. To je promo na novej texaský masakr? OK, tak vypadá to, že jsme v pohodě z té tripovací části, ale je tady furt ten samý obraz. Počkej moment, jo, to jsme zpátky tady, akorát to chvilku trvalo, než jsme to prošli. Klasika. Heleme se. Náboje. Další náboje. Léčení a ještě jedny náboje. Když vám hra dá léčení a náboje a dávám takovouhle zajímavou místnost, kde vidíte, že tam je to, co potřebujete aktivovat. Co by se tady jak mohlo kurva stát? This has to be the emitter. To si kurňa píš, Sebastiane, to je on. Authorization required. Please connect an authorized terminal. Terminal? Must mean this communicator. Restart sequence initiated. You've been searching for me for so long. So I have come. But wait. It's not me you seek, is it? No. It's the girl. I should be offended. But how can I be? You're not the only person who wants her power. There is another, one far more deserving. One who can offer rewards you could never imagine. So sorry, but you've been outbid. Fear radiates from you. It's beautiful, but not yet finished. I am Stefano, and now you are my art. Son of a bitch! My beautiful Obscura. Restart sequence. Nádherná, opravdu. Nádherná Obscura. Vrak baletka má takový ty střevíčky. A má i kozy, ale ne bradavky, čili to je v pohodě, to je v klídečku, na to se děti můžou dívat. Dokud to nemá bradavky, tak je to přístupný, ok? Čili zpeněžení na pohodu. Ty vole, teda jak mu rozříznu tu tvář tím nožem, to je taková nechutná scéna. Co ta čupka dělá je, že ona to vždycky zmrazí a vy musíte vlastně nechat tomu, musíte vydržet tady s ní 90 sekund a musíte se postarat o to, aby se to vždycky odmrazilo. Čili, o čem tady mluvím, ty hnusná svině, je pojď si kurva pro mě a odmraž to. Jo, to by šlo. Dobrý. Pojď zdrej, Sebastiane. Munice! Ne, mě nechytneš, ty hnusná svině trojnohá. Má 3 nohy, že jo? Jo, vypadá to nás, je to trojnožka. A ještě má i něco nahoře, ale o tom se radši kurva nebudu bavit. Ale Laura toho měla taky víc těch končetin, jak to dopadlo. Má je. Kde je? Ta svině leze po stropě. To je pěkně cool. Kam pak jdeš, miláčku? Dobrý, jde to dál. Asi jsem jistý, jestli to byl rozkrok, vzhledem k tomu, že tam těch nohou je víc, ale
Jej. To je ono, pojď po mně. Pojď po mně, nechoď hlavně po tom skurveným zařít. Ach jo, ona to musí udělat znova. Do prdele. A oh yes, jo, tohle to se mi líbí, ukaž mi to zblízka. To jsou bradavky, akorát nejsou tyho hozený jinačí barvou. To je stejně, velice nevhodný, na to jsem neměl zoomovat, no nic no. Tak, jedem, ještě 30 sekund, teď jsem ještě nechal munici. Myslím, že, jo, jeden náboj. Oni tady ještě nejsou tu nějaký dobroky? Já jsem dostal vlastně, tam byly dva náboje dobroky, já jsem je tam nechal ležet, máč už je nemám kam dát. To bych mohl využít teďko. Jaková kurva, ale pokaždý do toho musí jebnout. Kde pak jí máme? Ha? Aha, myslím, že bude přímo nade mnou. A ne, tady jsi. Teď už to padne, teď už se k tomu nedostane znova, toho to postarám. Dobrý, pojď do mě. A jsme tam. Supposed to do now? If he's gone, he didn't leave Lily here. Where did he take her? Should give Kibben an update about this. Shit. Maybe I'll get a signal outside. Vevnitř nikdy není signál, to je klasika. Co si do prdele myslíš, Sebastiane? No, nicméně, to byl boss fight s Obscurou, ale... Samozřejmě jsme ji nezabili, ona zmizela po tom, co jsme aktivovali tadyhle ten stabilizér, čili... co tady koukám, ono se to celý změnilo. Tyhle ty místnosti tady předtím nebyly, nebo aspoň nebyly přístupný tudyma. Takže jestli tu náhodou nebude skrytej loot. Možná soška, nebo no, klidně by mi asi stačila i úplně normální munice, hej. Aha, ale už taky nic není. No nic, ale tady ještě možná, snad tady zůstaly ty goodies, co tady byly venku. Řekni mi, že tady zůstaly, prosím. A kurva, tady to je úplně jiný. A nebo jsem blbej a je to tady stejný. Někde tu musí být savex, ale... Docela by mi teďko bodnul po tomhle tom souboji. Je to jsme vlastně tady v tom druhém patře. Ten už tady ale taky není. Ten by totiž padal někde tady z tohohle balkóna. On to bylo celý pozměněný. Ale tím, že jsem to spustil... Tak jsem ho odsud odehnal a zároveň se to navrátilo asi do toho původního stavu. Což mi vůbec nevadí, protože to znamená, že se sem navrátili nějaký loot, který jsem předtím nemohl vzít. Oji. Co ještě tady? Další zápis. Social facade. Facade? No já nevím, jak se to kurva čte. Musíme zvýšit iluzi produktivity, aby se tady mezi sebou nemlátili v Unionu. City Hall, tady bude radnice, aby jasně, aby tady bylo něco takového. Bude se volit dokonce starosta nebo starostka? Jasný. Takže jim tady prostě vybudovali další série iluzí, aby jim to nerozpadlo pod rukama, ta komunita, aby prostě byli v té blažené nevědomosti. Hlavně, aby byli šťastní a nedělali Braigl. Kurva, tohle nejde odevřít, ha? Okej, tak jdeme dál. Co jsem ještě minul? Tady další léčení? Tady to je fakt hodně, to léčení sem, léčení tam. Tak, tady to všechno máme. Can't believe these bastards use Lily like some kind of science experiment. And then they have the nerve to send me in to clean up their mess? It's like some kind of sick joke. Je to zvrácený vtípek, Sebastiane. Ale ty jsi s ním souhlasil. Věděl jsi, ve, co Mobius je za bandu zmrdů? Stejně si sem ale šel, protože hold není tak nějak moc jináčí volba, bohužel no. Tak, to jsme zpátky tady. Další léčení ještě.
Teď by měla být hlavní brána otevřená, že jo? Jo, parádička. Damn it. Son of a bitch still has Lily. And now I'm back to square one again. We've reestablished contact with the marker agent, Kidman. About time. Patch him through. Sebastian? Sebastian, are you there? Kidman. Finally. Are you all right? That psycho is still on the loose in here. I turned on the emitter, and that seemed to slow him down. But he got away. And he's gotten Lily. She must be so scared and alone. I've got to find her before he does something terrible to her. I'm so close. I can feel it. We want to find her just as much as you do, Sebastian. Yeah, sure you do. Don't want your precious experiment to fail. It would be a real tragedy to waste all that time and money. I was speaking for myself, not Mobius. I spent a lot of time with Lily during testing. She's a good kid. I don't want her to suffer. I know things are bad, but I have faith in you. You've got to stay focused so we can save her. Together. Yeah. Okay, you're right. Thanks for the pep talk, Kidman. Don't worry about it. But right now you need to figure out where he took her. He said his name was Stefano. Stefano. Copy that. I'll see what I can find out and send it to your room. Okay. In the meantime, I'll check in with O'Neill. See if he can help me locate this psycho. Sounds like a plan. Let me know if I can be of any help. And... Sebastian? Yeah? Good luck. Thanks. Gotta figure out where he took her. Takže zpátky za O'Neillem přes tunely. Oh, okay. Think I might have just figured it out. Not doing a very good job of hiding. It's almost as if he's taunting me. Well, if it's a fight he wants, he's gonna get it. I just have to find my way there. Tohle je taková skvělá scéna. O'Neill, it's me. I see the stable field emitter is back online. Please tell me you found the core and you're on your way back here. Sorry. That lunatic still has her, but I think I have an idea of where he went. Yeah, I see it too. I'm picking up the signal again, but now it's coming from the theater in the other part of town. Right. Through the marrow again, I guess. May need a little guidance here. I'm on it. Looks like turning the emitter back on stabilized some passages there. Exit D5 looks to be the one closest to the theater. I'm not totally sure what you'll encounter down there, so watch your back. At this point, nothing would surprise me. Oh, Sebastiane, ty ještě vůbec nevíš, co tě může překvapit a co ne. Každopádně, Parchant se přesunul tamhle do divadla, takže se tam musíme dostat zase skrze Marrow, vylíst v exitu D5, no a najít to skurvisina, dostat se k němu a získat Lily. Nicméně, dámy a pánové, tohle to bude všechno pro dnešní epizodu, já tady doběhnu zpátky a tam si to uložím a zapíchnu to a budeme pokračovat skrze ten průchod, najdeme nový exit. A samozřejmě teda tím pádem i novou lokaci. Nicméně děkuju moc za sledování. Jako vždy. Děkuju za všechny vaše palce nahoru. A u další části zase nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. No a v popisku pod videem samozřejmě odkaz na Facebook, Twitch kanál, obchod, kde můžete mrknout na trika, mikiny s mýma motivama. A do další části teda... Nazdar!